Dámy a pánové, vážení přátelé, máme tady 7. pokračování Více banditů. Minule jsem dobil Troju celkem statečně, krásná mise, lehká celkem. No ale každopádně cesta přes Řecko ještě bude asi zajímavá, protože, jak se tady píše, než se Arkanto stihne vrátit na Atlantidu, zastaví se v řeckém přístavu Loklos, nebo Ioklos, nebo no asi Loklos, ale zjistí, že padl do rukou banditů. On a Ajas je musí vyhnat s Loklos. Kolosu a zachránit tajemného Chirona. Hele, jdeme na to, podíváme se, co to skýtá. Já vám děkuji za vaši podporu zase celkově na kanále a pojďme to spustit. To je ten vlčí hřívo, to nevypadá. To nevím. Fool, we are your own army. We returned from Troy. Jesus, the soldiers. Chvála Dio, vojáci se vrátili. Yes. Now what happened here? After the army sailed. Poté co armáda plula, Tremor to zabučila město, za naše muže jako rukojmí. Hero na taky. Takže proti banditům pojedeme. He does the bidding of the gods. He said a hero would come to save us. That does not ease my mind. Perhaps we should go find him, see what he knows about this. Okay. Přitvá vlastní armáda. Ha, trosky vlastní armády. Dobrá. Pokud se teda tak rukem navrhuji západní silnici. Já už jsou tady. Bíte do hlavy, bíte do hlavy. Přivejte Arkantona se do vězenské oblasti, abyste zachránili rukojmí. Okay. To jako pojedeme jenom takhle s hrdinama, jako na férovku. Okay. Fulume. Pojďte mi drazí válečníci. Škoda, že nejde otáčet tam opa, nebo dél, já nevím kudy, tudy. Tak. Klapsová zkrátka je jaká, nevím, to je jedno. Pojďme. Co to je? Byl rychlý. Esto. Mali, ne. Pani. Jaj. Držte to! To je jich tu dosal, tak oni jsou namítický, že jo. Pěkně se rozdělili. Už se blížím, vydrž! Prostagma? Nice, ale chtěl bych to trošku. Co bude tohle? Klikni do postoje bez útoku. A dej pokud se do sebe konečně zastavil. Stop! Já jsem trošku zaspal, ale to nevadí, to vůbec nevadí. Fulume. Už jsme ubral, ale u jakých bran? Jaj. To jsou naši vojáci. Chiron is being held in the bandits. Budeme se znovu dobít město, než se ho pokusit zachránit. Jaj, banditu. Takže budeme budovat, chránit. Já mám ještě tady brnění, tady mám ještě ta pecka. Kentauři, ještě nějaký zlatavý. Takže počkej, cože mám udělat? Přiveďte Atlantaři, porazte bandity. Najde další zbroje. Zdroje. Pojďme zadem. Takticky. No, ale jak jste tu bránu? Trapáci? Ne. Malista. A nic. A tady jsou další. Kalos. Žíz. Kartvej, nazdar. Tak, další jednotky beru. Vypadá easy. Jak sushi. Pojď. Ne. Pojďme dovnitř, no to nejde. Ne. Sakra, tak tudy. Tudy. Prostagma, nech ty budovy, ty. Etymos. Přesně. A jak se dostaneme? Aha. Bíte, jak kde jsou ty hrdinové? A proč nemůžu se dostat přes tyhle?
se tady... Poraste bandity, to víš. Prostáme. The bandits have destroyed almost everything. Not quite everything. If we move quickly, we can prevent them from destroying buildings. Budeme jednat rychle. No zabráníme, ale tak makejte. Nice. Leje, vulome, orthos. Počkej, to už je teda všechno moje, jako jo, co teď mám dělat? Zničte nepřátelskou strážní věž a kasárna, he? Počkej, já se to radši uložím. Přece bude nějaký, je to nějaké rychlé. Vůbec nestíhám. A tady bych můžu asi evidentně, aha. Tak už chápu, kde máš nějak žihadlo. Tady si postavím nějaké jednotky. Dost jednotek. Vlastně tu nemám město, stavím jenom jednotky, ale to mi asi myslím dost jako stačí. Postavím co nejvíc kentauru, co nejvíc toho půjde. A měl bych zničit tohle, což asi nebude taky problém. To má ty šůj, jak se to štíry, škorpioni. Chce to rozbít. IA. Už bijou osly. Pojď hydrone. A je vlastně... Ty kouso. Prostagma? Jelej, hydro. No, hýbejte se, štít. Nice. Ježiš, krásně jsem to tady. Obsadil, mám zničit nebo obsadit? Zničit asi. Ne, do těch štírů, bejři. Blesky, hromy, hola. Mi toho zbylo nějak vila. Tady toho ještě sundej. Dva kentauři. By šlo. Tak, to vypadá zatím svěží. Zničte nepřátel skvěrnější kasárna. Centrum města nyní můžeme tyto hry využívat, báječné. Takže můžu stavit už pěšáky konečně, furt ne? Furt nic? Spíš ty kentaury asi rád jako preferoval. Tam si myslím, že bude větší palebná síla a lepší. Tak tady mám co? Tady mám nějaký vybavení na pěšáky, bronzový zbraně, pojď mi. Ale nějaký jak nic. Zničte nepřátelskou strážní věž a chrám. Ale už jdou útočníci. Já už mi to jdu ničit. Paraziti. No počkám, vyzdobím si armádičku. Tak je zničte, to je doba vždycky. To jízdobě taky nebylo asi od věcí.
Tak na první nemám, nevím jak je to s tím bonusem, ale to ukážte, nás čeká. Chrám, co to je? Zničte přátelskou strážní věž. Tady odbočka nikdy nebyla, že bychom něco někde mysli nebo tak. Nebo mohli nikam zajít, až tady to všechno v cajku, takže jdeme dál. Postup za mě zatím dobrý. Jdem to procpat. Tady jsou. Mám. No, jdu teda zmateně všichni. Tady. Tohle nějaká to ani nejde zničit, tady musíme zde. Já bych dal nějaký odpůrny, ale nemám. Tak zbouříte to opevní, nebože. Mám. Ne. Good, to byli jsme skvěli všechny kromě Akropole. Okej. Okay. Takže Akropoli. Akropole je kde? Tady, aha. Tak to asi tak, to bychom měli, počkej, oni nám to tady bombardují. To nevím, rybáci. Prostagma, celá armáda. V kompletu. Ne, co mi tam přibývá, ale to věže, bum bum bum. Akropole dobyta. Další Akropole. Jednoduchá mission zatím. Ne, prostě blízky. Našel jsem i zdroje. Ještě tu ješ, už taká práce. Mám tak jako, že průzku, kdyby náhodou tu ještě něco bylo. Nikdy nevíš. Ty koksu, co to je? Já bych nepocenil své síly ještě, tyjo. Krk ta hojnosti, hele, to se bude hodit, ne to asi. Jaj. Třesky, plesky, blesky. Ničit všechno. A proč tady ty vojáci stojí, to mě zabává, ale se. Ničte všechno, všechno. A jsem na tom relativně dobře. Ne relativně, ale dobře. Ne,
Ne, ty běží. Tak, Akropoli. No tak za mě dobrý, jsem ani musel použít hrubou sílu zatím. Všechno to vypadá velice, velice vábně. Hlavní kentaur. Očekával můj příchod a jakoby co? Jsem vítěz. No tak tyto jednoduché mise jako... Jedině dobře. Thank you for returning the city to us. You're welcome. We did not find the other prisoners, however. The bandits were led by a man called Kemset. He marched the prisoners to the North Road. Those guarding us spoke of putting them to work, building something there. Ajax, gather our troops. We'll take whatever stores we have in the ships and whatever these people can offer. Paráda, uvidíme se u další kampaně. Díky, že jste tady opět byli a za váš drahocenný čas. Už teď se těším.